Takže první téma, který jsem pro vás dneska přichystal, jsou zajímavý slevy na CZCčku, Black Friday. Je kolikátýho? 5.11. a Black Friday je nějak 26.11. takže zatím to úplně nesedí, ale není to aspoň nějaký duben, červen a tak dále. Takže, co mě zaujalo? Já jsem celkově prošel spoustu slev, který na CZCčku najdete. Máte zobrazený tady na hlavní stránce. A jenom u pár produktů mě sleva zaujala. Protože spoustu produktů tam je, že se zlevnili zase po 2 měsících, takže pravidelně třeba po 2-3 měsících dostanete stejnou cenu a to není zase tak zajímavý, to není úplně takový exkluzivní. Každopádně, když se podíváme na to, co mě zaujalo, koukám, že to je vyprodaný už, no tak to je špatný. Doufám, že další věci vyprodaný nebudou, ale přichystal jsem MacBook Air M1 16 GB RAM, protože to je noťas, který jsem vám recenzoval a obrovsky jsem si ho vychvaloval. Je tam super výdrž na baterku, hodně dobrý výkon pro 90% uživatelů a pokud je někdo nechce vyloženě herní noťas, ale má třeba iPhone, má Apple Watch, tak MacBook Air s M1 čipem je pro něj naprosto ideální. Tady právě byla v akci ta 16 GB RAM konfigurace, kterou bych spíš doporučil, protože 8 GB RAM sice stačí, ale potom vlastně zbytek operační paměti se, dá se říct, zapisuje na SSDčko. To potom tolik nevydrží a není to úplně vhodný. Každopádně tohle teda můžu škrtnout a ten už je teda vyprodaný. Každopádně, jdeme dál. Přechystal jsem ještě nějaký herní noťasy. Mám tady Pavilion Gaming 15 od HPčka a mám tady Lenovo Legion 5. Oba jsou na stejné cenovce, to znamená 21 000 korun, teďko nevím, kolik to je přepočet do eur, ale když tak si dopočítáte. Každopádně, který bych doporučil? Za mě spíš Lenovo Legion 5, z důvodu, že tam máte grafiku RTX 2060 s 6 GB grafickou pamětí. A u HPčka máte naopak 1650 Ti. Když se podíváte na benchmarky, tak rozdíl mezi 1650 a 1660 Ti je velký a potom z 1660 Ti ještě na tu 2060, kterou má Lenovo Legion 5, tak je zase velký rozdíl. Tudíž bych rozhodně, co se týče grafického výkonu, doporučil Lenovo Legion 5, ale je tam pouze 4-jádrový procesor i5 10300H, což jako na hry stačí. Tyhle procesory boostují na vysoké frekvence, takže pro hry je to stále dneska dostačující, ale pokud občas na tom notebooku potřebujete dělat i nějakou produktivnější práci a já nevím, třeba i renderujete video, tak by vám to nestačilo. V tom má zase výhodu tenhle HP Pavilion Gaming 15, který má 6-jádrový Ryzen. Neúplně nejnovější generaci, máte tam v řadu 4000, takže starší Ryzeny, ale pořád ty byly taky naprosto výkonný a skvěle úsporný, takže oba notebooky jsou zajímavý, ale pro hry bych spíš doporučil Legion 5 a potom na nějakou produktivnější práci bych doporučil tady tohle HPčko. Každopádně, jdeme dál. Nějaký počítačový komponenty, které tam jsou v zajímavý slevě. Já jsem teď stavil počítač a často šahám po těle SSDčkách od Kingsonu, řada A2000. Je to skvělej budget SSD disk. Teď si nejsem jistý rychlostma. 2200 čtení, 2000 MB za sekundu zápis, což je naprosto dostačující a pokud nechcete se dneska trápit se SATA SSDčkama nebo harddiskama, abyste vedli kabel do základní desky a ještě to napájeli ze zdroje, tak rozhodně doporučuji kupovat základní desku s M2 slotem a koupit tam nějaký takovýhle levnější SSDčko. Je to rekordní cena, 2000 korun za tuhle cenu se ještě nikdy neprodával, takže fakt SSDčka tyhle do M2 slotů krásně dorovnali ty klasický SATA SSDčka a SATA harddisky. Co tady dále máme, je značka Be Quiet. Zaujal mě tam tenhle chladič, který je výkonný, pokud teda chcete chladit něco trochu výkonnějšího, nějaký výkonnější procesor a zároveň chcete mít pasivní chlazení, tedy vzduchem, což možná i doporučím, pokud nechcete mít nějaký problémy s pumpou a tak dále, tak vzduchový chladiče jsou takový bezproblémový a bezúdržbový. Tenhle stojí 1400, stojí normálně okolo, myslím, že kolik stojí? 1800 korun, takže nějaký 400 sleva. Opět zajímavý chladič, ale spíš teda pro trošku výkonnější procesory. Jinak doporučuji třeba Fera 5. Be Quiet tam má i zdroj 750W, tenhle z ceny 3000 klesnou na 2400 korun, což se mi líbí, protože je to kvalitní zdroj, Be Quiet dělá dobrý zdroje, je to výkon 750W, takže třeba pro nějakou RTX 3070 Ti, 3080 možná a tak dále, takže na to se taky když tak podívejte. Dále, nějaký bezdrátový sluchátka. Já jsem recenzoval Sennheiser Momentum True 2 Wireless a byly skvělý. Oni mají takový takový přirozený zvuk jsem chtěl říct. Mají tam samozřejmě i aktivní potlačení hluku a když jsem je recenzoval, vyšli na 8000 korun, což je jako na bezdrátový sluchátka poměrně dost.
Každopádně, když se vrátím ke sluchátkům, tak ty konec cena 5000 korun z těch 8, což je příjemná sleva a za tuhle cenu se rozhodně nebojím doporučit. Jsou takový možná trochu větší, někomu by v tom uchu nemuseli vyhovovat, každopádně můžete po 14 dnech samozřejmě vrátit, ale hrajou fakt naprosto špičkově. Tohle jsou jedny z nejlíp znějících bezdrátových sluchátek, které aktuálně na trhu jsou. Jsou sice teda starší, ale aspoň to je i kompenzovaný samozřejmě tou skvělou cenou. HomePod Mini, něco teda z chytrý domácnosti, pokud uvažujete nad chytrou domácností od Apple, máte třeba iPhone a celkově chcete využívat HomeKit, doporučuji HomePod Mini. Hraje pěkně, dají se zkombinovat dva repráky pro stereo a tak dále. Nebudu to asi úplně představovat. Pokud byste ale naopak byli Android uživatelé, tak Google Nest Mini 2 má zase rekordní cenu 729 korun. To je fakt naprosto úžasný. Hraje pořád docela pěkně, samozřejmě už nehraje zas tak dobře jako HomePod Mini. Na druhou stranu chytrá domácnost od Google je taková trochu chytřejší. Pokud budete mluvit na Google Asistenta, bude lépe rozumět, ale samozřejmě stále anglicky. Já ho třeba doma používám na spuštění timeru neboli časovače, když vařím, a nebo přesto pouštím nějaký písničky na YouTube Music. Další věci, které mě zaujaly, nějaký herní příslušenství, pokud scháníte herní klávesnici, tak HyperX Alloy Elite 2 zase za rekordní cenu 2300 korun. Když jsem ji recenzoval přibližně před rokem, tak 8 měsícema, možná před 8 měsícema, tak stále přes 4000 korun. Je to naprosto skvěle zpracovaná klávesnice, máte tam rolovací kolečko tam vpravo nahoře, zároveň dobrý HyperX spínače a fakt dobře zpracovaná. Za 2300 korun se jí nebojím doporučit a hlavně, co se vám bude líbit nejvíc, tak je velmi sytý posvícení. Jsou tam takový pudinkový klávesy, který prosvítají, takže to je vidět fakt velmi masivně. Pokud byste ale scháněli nějakou cenově dostupnou herní klávesnici, CZC samozřejmě zlevnilo i svoji značku CZC Gaming. Tuhle herní klávesnici jsem vám recenzoval. Nightblade a Hexblade jsou to stejné klávesnice, jenom s jinýma spínačema. No a Nightblade je aktuálně asi podle mě jedna z nejlepších cenově dostupných herních mechanických klávesnic, kterou v téhle Black Friday akci seženete. U té Muret spínače dělá se i tahle bílá varianta. Možná tam trošku pokulhává software, když tak se podívejte na moji samostatnou recenzi na kanále Geekboy Extra, ale tahle klávesnice za 1200 opět naprosto bezkonkurenční, pokud scháníte něco cenově dostupnějšího. Vybral jsem i pár herních myší, zaujalo mě tam jenom pár, zbytek jsem zase přeskočil, ale pěknou slevu má tahle Cooler Master MM720. Zase jsem na ní dělal samostatnou recenzi, v poslední době toho testuju celkem hodně. Tahle mě zaujala, že je taková maličká, pro velký ruce určitě nebude, ale je pěkně ergonomická, takže pokud scháníte nějakou drátovou, cenově dostupnou myš, která bude pěkně ergonomická a bude na hraní, jsou tam i optický rychlý spínače, tak se podívejte na tuhle Cooler Master MM720. 1100 korun, sleva ze 1700 je pěkná, takže doporučuji. Herní myš, která se zlevnila, je i SteelSeries Rival 3 Wireless. Pokud byste chtěli naopak ale bezdrátovou myš, která je na tuškový baterky, vydrží klidně i několik měsíců a chtěli jste se zbavit kabelu, tak se podívejte na tuhle. Ta je taky pěkně ergonomická, má takový trochu větší bříško, drží se taky moc hezky. A pokud byste chtěli spíš něco na produktivitu možná, třeba i pro Mac, protože, nebo takhle, mám tady myš Logitech MX Master 3, která má dvojerolovací kolečka. Já jsem ji testoval a tohle mi fakt sedělo, že třeba ve Final Cutu, když jsem testoval MacBook Air s M1 čipem, tak jsem prostě scrolloval obouma kolečkama horizontálně, vertikálně a je taky opět parádně ergonomická. Takže opět pěkná sleva. No a jdeme do závěru, vybral jsem ještě tuším dvoje herní sluchátka. Jo, nejdřív HyperX Cloud 2, který jsou na trhu už několik let, ale pořád jsou takový, nechci říkat nepřekonaný, samozřejmě už je na výběr spoustu dobrých herních sluchátek, ale pokud vám nevadí drát a chcete sluchátka, který dobře hrajou a je to taková ta osvědčená kvalita, tak HyperX Cloud 2 jsou stále dostupný a teďkon za 1650 korun. Opět, tady vidíte, rekordní cena. Tak si je když tak hoďte do hledáčku. Ale pokud byste chtěli něco bezdrátového, něco, co má třeba i velmi dobrý mikrofon, tak je Logitech G Pro X Wireless. Já jsem pro vás nedávno testoval herní headsety, hnedka se dostanu k superchatům. A já jsem pro vás teda nedávno testoval herní sluchátka a tyhle sluchátka jsem tam nedával, protože už jsou starší, chtěl jsem vám spíš ukázat novější modely, ale jelikož cena tykon je velmi přívětivá, ty sluchátka jsou skvělý, tak bych vám je doporučil. Hlavně ten mikrofon tam konečně aspoň u nějakých sluchátek za něco stojí.
Takže tohle byl výběr zajímavých slev z CZCčka, když tak v popisku máte odkazy, kdybyste něco nestihli, tak si to rozklikejte a využijte něčeho, co by se vám třeba i hodilo, a nebo počkejte na Black Friday, který třeba za pár týdnů vydá Alza, i když uvidíme samozřejmě.